Mohlo by se zdát banální otázkou, když se zeptáme, co je to univerzita. Ale univerzita je instituce, která je s námi 800 let, prodělala obrovský vývoj a i dnes se ptáme na to, co tvoří podstatu univerzitního vzdělání. Co to je univerzitní kultura? Jaké problémy má univerzitní vzdělání? Co je to výuka, co je to vzdělávání, co je to bádání. Takže na jedné straně by se to mohlo zdát banálně, na druhé straně ta prostá otázka, co je univerzita, generuje spoustu témat, spoustu dalších podstatných otázek. Mým dnešním hostem je kolega a přítel Petr Dvořák, moc vítám. U nás na rektorátě Masarykovy univerzity. Petr Dvořák je pro mne velice milý host, protože je to člověk, který prošel univerzitním vzděláním na různých školách, na různých vysokých školách, jak v tuzemsku, tak v zahraničí, takže má spoustu zkušeností. A co víc, ještě navíc se také věnuje otázkám, které jsem nastínil na začátku. Tento pořad se jmenuje Idea univerzity a samozřejmě je to odkaz, jak jistě víš, na dílo Johna Henryho Newmana, myslitele z 19. století. A moje první otázka se bude týkat právě Newmana a jeho ideje univerzity. V čem nám může být dnes inspirativní ta Newmanovská idea, ta Newmanovská tradice? Víme, že je tady tradice Humboldtovská, to je jedna z těch velkých univerzitních tradic. Ta Newmanovská je možná trochu upozaděná, nemyslíš? Ona je možná upozaděná u nás, i když také se to mění, protože idea univerzity, to stěžejní Newmanovo dílo z 50. let 19. století, vyšla vlastně v českém překladu v roce 2014, takže ta diskuze nějak probíhá, ale ona je prominentní především v anglicky mluvících zemích. Tam ten ideál spojený vlastně s univerzitou je většinou probírán, promýšlen v souvislosti s Newmanovými myšlenkami. Newman vlastně, podobně jako Humboldt, stál u zrodu univerzity. Humboldt zakládal Berlínskou univerzitu v roce 1810, zatímco Newman byl vlastně požádán irskými biskupy, aby založil katolickou univerzitu. A při té příležitosti pronesl řadu přednášek, kde uvažoval o univerzitě obecně, ne nutně o katolické univerzitě, ale o smyslu univerzitního vzdělání a o cílích univerzity. Já ti možná do toho skočím. My jsme spolu dělali rozhovor v písemné formě a ty jsi tam napsal o Newmanovi a o ideje univerzity. Smyslem této instituce je usilovat o poznání pro ně samé s cílem kultivace osobnosti. Já myslím, že to je jádro věci, jádro newmanovského pojetí. A mě by hodně zajímalo vysvětlení toho poznání pro ně samé, protože to mně přijde jako nejenom ta klíčová věc, ale ta klíčová sporná věc, protože dnes se mluví hodně o poznání pro druhé, o praxi a o významu vzdělání v tomto smyslu, zatímco poznání pro ně samé, to jde asi trošku stranou. Tak Newman uvažoval vlastně ve středověkých aristotelských kategoriích. Smyslem života člověka je dosáhnout štěstí, ovšem to je postupný proces sebezdokonalování. Vlastně růst v cnostech. To je slovo, které dnes už příliš neslyšíme, ale vědění v aristotelském pojetí je chápáno jako cnost intelektu. Jak si to představit? Tak představme si nějakého řemeslníka, který dobře ovládá své řemeslo, tak se musel naučit určité dovednosti, které mu umožňují lehce, bez nějakého viditelného úsilí, dobře dělat svou práci. Totéž vlastně univerzitní mistr ve středověku byl chápán jako někdo, kdo jehož cílem a posláním je dobře uvažovat, tak, aby odhalil pravdu o skutečnosti a dobral se moudrosti, to znamená správně uspořádaného vědění.
Takže podobně vlastně smyslem univerzity je nejenom pěstovat toto vědění v osobách těch univerzitních mistrů, ale také se to vlastně naučit od těch univerzitních mistrů. Proto přirozenou vlastně instituční bází pro středověkou univerzitu byla cechovní organizace, kde se samoorganizují mistři v nějakém oboru a přijímají učedníky, kteří se vlastně kontaktem s nimi v určitém společenství toto od nich učí. Teď jsi mě nahrál na další otázku s tím mistrem a s mistrem, který učí žáky. Ty máš také filozofického mistra, Stanislava Sousedíka, o němž často mluvíš a kterého často připomínáš. Možná i v souvislosti s těmi ctnostmi. Přesně tak. Ono je úžasné, když si člověk může vážit svého učitele nejenom pro to, co umí, ale také pro jeho morální charakter. A to byl také ten Newmanův ideál. Nejenom vychovat dokonale přemýšlejícího člověka, který dokáže řešit hluboké otázky o smyslu bytí, ale také člověka mravného. Jo? Protože ty intelektové cnosti musí doprovázet ty cnosti mravní. A pan profesor Sousedík je takovou osobností. On vlastně studoval teologii, přišel únor 48, odešel z Litoměřické teologické fakulty a dál se vzdělával vlastně sám, dokud nepřišly ta reformní léta konce 60. let. A vzdělával se ve filozofii za takových poměrně dramatických okolností, kde se mu podařilo získat nějaké knihy vlastně z rušených klášterních knihoven, takovým pokoutným tajným způsobem. A po večerech, poté co celý den stavěl vlastně pražská sídliště, dělal tam vlastně instalace, vyučil se vlastně instalatérem, tak ještě jak si studoval latinské spisy scholastických autorů a vzdělával se vlastně v tomto oboru. Takže je to člověk, který si s režimem nijak nezadal a proto si ho velmi vážím i pro takovou tu píli, kterou měl, i pro ty obtížné podmínky, ve kterých vlastně dosáhl úžasného vzdělání a rozhledu. Jsem na začátku mluvil o tom, že máš zkušenosti se studiem doma i v zahraničí a to zahraničí mě zajímá, na to bych teď rád položil důraz. Mám ten pocit, že jsi studoval v Kanadě a moje otázka by mohla být formulována asi takto. Co je vlastně přenositelné z těch zahraničních modelů, například těch kanadských vysokých škol, do domácího prostředí? Co je přenositelné a co třeba přenositelné není ani být nemůže? Já myslím, že spoustu těch modelů nebo prvků výuky na anglosaských univerzitách už přeneseno bylo. Já sám jsem v polovině 90. let vlastně tady na brněnské anglistice na filozofické fakultě zažil přenos takového modelu, kde vlastně výuka je založena na studiu textů, na diskuzi seminární, kde ten učitel v podstatě ukazuje cestu, ale není to ten přednášející, ten profesor, ke kterému vzlížíme, ale spíše někdo, kdo tím sokratovským způsobem vlastně vyvolává otázky a pomáhá toho studenta orientovat. Takže klasická vlastně seminární výuka v menších skupinách. A hlavně v každém tom semináři se píše několik esejí, několik vědeckých prací, kde se studenti učí vlastně myslet skrze psaní. Jo? Ten vyučující vlastně docela pečlivě potom opravuje ty argumenty, styl a tak dále té práce. Někdy mě překvapovalo, kolik času vlastně věnují ty vyučující opravování těchto esejů, protože to je považováno za takovou jako klíčovou věc. Jo? Takže řekl bych, to je zkušenost, která mě formovala a která je přenositelná a tady se jako přenositelná ukazuje jako dobře fungující. A to, co není přenositelné, je něco vlastně vůbec takového? Co jsi tam zažil, co tady není možné uplatnit, provést, zažít? Popravdě řečeno, co se týče výuky samé nebo způsobu uspořádání univerzit, tak asi nic. Jo? Zdá se mně, že možná už tehdy v 90. letech tam byl takový akcent na to, že univerzitu vlastně řídí správní rada a že jsou to lidé, kteří nutně nejsou spjati s akademickým prostředím. Takže zdá se mně, že tam byla do jisté míry oslabena ta samoorganizace akademického života ve prospěch prostě, řekněme, státu, firem a tak dále, což je určitý model, který se víc a víc prosazuje,
kde v extrémním případě je univerzita vnímána nebo vysoká škola jako firma v tržním prostředí podléhající tržním silám. A to je něco, proti čemu právě ten Newman a ten jeho ideál velmi bojuje. Jo? Vzdělání je kultivace člověka a to je první cíl. A tyhle ty utilitární cíle, to znamená, že člověk chce dosáhnout dobrého vzdělání kvůli zaměstnání, nebo stát dává objednávku, protože potřebuje vzdělané úředníky, učitele, podobně firmy potřebují kvalitní personál, tak toto jsou až sekundární cíle. A pokud se toto stane primárním cílem, tak podle mého soudu a podle Newmana, minimálně teda na té základní pregraduální bakalářské úrovni, tak to univerzitní vzdělání dostatečně nefunguje. A tam já jsem viděl, že už v těch 90. letech ten tah na vlastně jakousi komercializaci univerzit byl poměrně silný ze strany státu a firem. Univerzity se tomu pochopitelně brání, protože, jak jsem říkal, smyslem je ten samoorganizující se cech. A tohleto pojetí univerzity, kde studenti jsou vlastně zákazníci, to je těm původním ideám cizí. Když jsi mluvil o ctnostech, tak to mě připomnělo, že kladeš velký důraz na, řekněme, tradici a hodnotovou tradici, což je asi zakotveno právě v té filozofii, kterou učíš a která je ti blízká. Takže chtěl jsem se zeptat ještě třeba na studijní programy, které se váží na tradice a na to tradiční poznání a na ty tradice, řekněme, i evropské kultury a civilizace. V tom rozhovoru, který jsem zmiňoval, tak máš, tuším, odkaz na nějaký ten program, který je častý ve Spojených státech, vlastně program, studijní program, založený na poznávání těch velkých knih, velkých mistrů. Tak jsem se chtěl zeptat, zda je to něco také, co by se dalo eventuálně přenést do toho českého prostředí? Ano, ve Spojených státech vznikly tyhle ty takzvané Great Books programs ve 30. letech 20. století vlastně v reakci na zkušenost první světové války, kdy celý svět byl šokován určitým barbarismem válečných událostí a jakoby ztrátou té civilizace, těch civilizačních hodnot, které vlastně západní civilizaci formovaly, utvářely. A proto vznikly programy, kde studenti v tom prvním stupni vzdělání vlastně prochází klíčovými díly západní civilizace, aby si osvojili určité hodnoty a naučili se myslet tak, jak mysleli tihleti mistři před nimi. Takže čte se Platon, čte se Aristoteles, čtou se literární díla, čte se Bible. Dnes je snaha možná rozšiřovat kánon knih o některá díla mimo západní kulturu, ale tahle ta myšlenka, že vlastně vzdělání je do jisté míry hodnotová formace a že člověk, který je takto vzdělán, je potom univerzálně použitelný v různých dalších oborech, tak ta je, myslím, nosná. Takže ona vlastně odpovídá i tomu Newmanovi, protože tomu šlo o všeobecné vzdělání, o jakousi jednotu věd, spíše než o profesionalizaci. Jo, dnes je tendence často už od prvního ročníku se prostě zaměřit na svůj obor, ale to není žádoucí. Jo. V tom prvním stupni vysokoškolského studia si myslím, že jde o takovou celkovou formaci intelektu. Samozřejmě s tím, že potom v těch vyšších stupních už potom se to rozděluje a navazují specializovaná studia. Takže tyhle ty programy, které jsou rozšířeny na desítkách amerických univerzit, na těch takzvaných colleges, to je první stupeň vlastně vysokoškolského vzdělání, tak jsou poměrně oblíbené, i když dneska jsou do jisté míry pod tlakem kritiky z takových postmoderních pozic, že vlastně neexistují nějaké všeobecné hodnoty, co je to pravda, co je to spravedlnost, teď to jsou vlastně určité konstrukty, které jsou výsledkem nějakých mocenských konstelací. A vázá na určitá kulturní... Přesně tak, na určitou vlastně racionalitu, na určitou kulturu, na určité potřeby. Takže samozřejmě toto klima podobným programům nesvědčí, ale já si myslím, že tahle ta kritika, byť v mnohem oprávněná, tak je samozřejmě přehnaná. Jo? Pravda, spravedlnost, tyhle ty hodnoty, které utvářely vlastně západní civilizaci už antiky, tak ty nesmíme ztratit. Petře, taková poslední otázka na závěr našeho rozhovoru. Co teď píšeš, v čem teď bádáš,
Máš na mysli nějakou třeba knížku nebo nějaký zásadnější článek? Tak s kolegy teďka promýšlíme Aristotelovu teorii predikace. To zní děsivě, ale v podstatě jde o to, jak Aristoteles chápal, že funguje výrok, jo, z logického hlediska. A to Aristotelovo pojetí logiky je trochu jiné než současné pojetí logiky. A já se konkrétně v tomto projektu dívám na to, jak Aristotela převzal Tomáš Akvinský a jak mu tahle ta teorie umožňovala vyřešit problém, jak hovořit o Bohu v teologii, ve filozofii náboženství. Bohu, který není vidět, není dosažitelný našimi smysly, ale přesto musíme používat jazyk, který je vlastně zakotven ve smyslovém světě. Takže jak k tomuto přenosu vlastně dochází, jak můžeme o Bohu něco pozitivně tvrdit a co vlastně znamená, když o Bohu tvrdíme, že takový není. To znamená afirmace a negace, problém vlastně afirmativní a negativní teologie, který je už starý, je spojen především s postavou neznámého Dionýza, pseudo Dionýza Areopagity z 5. století po Kristu. Takže je to práce částečně historická, ale i částečně systematická v tom smyslu, že mě prostě zajímá, jak vlastně funguje jazyk v podstatě. Je to jistý druh, řekněme, jazykovědného studia skrz logiku. Jestli tomu dobře rozumím, tak to také spojuje tvé dva zájmy. Zájem o středověkou filozofii a zájem o moderní filozofii právě orientovanou na jazyk a tyhle ty záležitosti. Přesně tak. Já se hlásím k analytické filozofii, která vlastně řeší problémy tak, že se dívá na jazyk, ve kterém tyhle problémy vznikají a jsou formulovány a snaží se porozumět, jak funguje význam, jak se význam v jazyce vlastně vytváří, jak se předává. A středověká filozofie není od tohoto příliš vzdálena v některých svých aspektech, aristotelská filozofie, a je myslím docela plodné tyhle ty dva pohledy spojovat a obohacovat dnešní diskuzi těmito staršími náměty. Petře, tak ať se ti to obohacování daří a ať se ti daří také šířit ten newmanovský ideál. Děkuji moc. Děkuji za pozvání.